Tak za chvíli se připraví Jula. Jula se připraví. Tak, Anice, povídejte. Já nevím. Anice, to, co jste teď předvedla, to je opravdu vaše maximum. Slečno, slečno. Ode mě dneska v žádném případě neuslyšíte a příště lépe. Protože u mě žádné příště lépe nebude. Ale kolegové, já si myslím, že slečna Alice si ještě zaslouží jednu šanci. No to teda. Alice, víte co, za mě dobrá, máte další šanci. Tak pánové, s tímhle já nemůžu absolutně souhlasit. Takže je to 2-1 a Alice postupuje do dalšího finálového kola. Děkuju. A jako další... Svěnost. Julius Budaj. Běž na značku, běž. No, kde pak tě máme? Julo, pojď sem k nám. To je náš kluk z konce světa. Jak se cítíš? Julo, tak čím ohromíš tento večer? Julo, co jsi si připravil? Je ti dobře, Julo? Jula je evidentně po mejdanu. Julo, si v pohodě. Julo, co se děje? Můžeš vystoupit? Julo, co je ti? Prober se. Zavolejte někdo sanitku nebo doktora. Julo. Jen pár slov říct a víc už nic si sám. Jen pár tvých vět a cestu zpět znát má. Stopy život sám nás nechal dál jen prázdnem zdít. Tichý pláč ze síly poslední. Stopy život sám nás nechal dál, jsme souzení. Ještě nejsme ztracení, možná blíž. No, je to hrozný. Ne, já vůbec nevím. Zrovna tam jedu. Měla jsem ho ráda. Paní doktorko, pan ředitel chce s vámi všemi mluvit. Ahoj. Nevíš, co teď bude? To nám snad řeknu. Dobrý den, vážení kolegové.
Já bych dlouho nezdržoval, tak přejdu rovnou k věci. Jistě všichni tušíte, proč jsem vás sem sezval. Smrt pana primáře nás samozřejmě velmi zaskočila a pochopitelně taky zarmoutila. Nicméně, my musíme udržet kontinuitu oddělení a proto musíme urychleně vybrat primáře nového. Já ještě během dneška vyhlásím konkurs na nového primáře psychiatrického oddělení a doufám, že se do něj všichni přihlásíte. Podmínky budou vyvěšeny na stránkách nemocnice. To je vlastně všechno. Kdo povede oddělení, než bude vybraný nový primář? No, já jsem myslel, že s těmi provozními věcmi dočasně, že si s nimi poradíte sami a s tou administrativou se hold obracejte přímo na mě. Děkuju vám. Vybral jsem posilu pro vaše oddělení. To nesmím zapomenout. To bylo ještě přání. Ale pane primáře, nastoupí během zítřka. No, tak snad to nějak zvládneme. Naschledanou. Paní doktorko, vedu vám Julu Budaje, to je ten zpěvák. Tak ať jde dál. Pojďte. Dobrý den. Sedněte si. Děkuju, sestři. Vyspal jste se trochu? Přivezli mě až v noci. Já vím. Umdlel jste na jevišti. To je zase ostuda, co? Byl to přímý přenos. Ostuda? To se přece může stát každému. Ne. To se může stát jenom mně. Proč jenom vám? Protože mám v životě smůlu. Myslíte jako pořád? Ne. Pořád ne. Návrat z exkurze bude v pozdních nočních hodinách, tak na to prosím vás připravte rodiče. A paní profesorko, vrátíme se pozdě večer nebo brzo ráno? Veselý, veselý. Dobrý den. Dobrý den, omlouvám se, jenom jsem potřebovala něco vyřídit se svojí třídou. Ne, to je v pořádku, paní kolegyně. Hezký den. Ano, naschledanou. Tak se posadíme. Koukám, zase nejsme všichni. Dobrý den, paní ředitelko. Dobrý den. Jste, vím, že vás to moc nezajímá, co tady říkám. Já bych chtěl... Dovolíte. Dobrý den, paní ředitelko. Tak. Styk, ano. Pokračujte, pane kolego. Ano, ano, prosím. Tak tedy budeme pokračovat. Tak, jak jsem řekl, začneme u nového tématu. Otevřete si sešity, nadepište si téma husitské války. Za období husitských válek se dá považovat období, kdy na našem území probíhaly boje mezi husitskou šlechtou a papežskými vojsky. Celé to vlastně začalo zřejmě korunovací Zikmunda uherského a říšského českým králem. Tehdy česká husitská šlechta odmítla Zikmunda
jako svého českého krále. Tak tedy tímto rokem si můžete napsat. Započalo dlouhé nekonečné období křížových tažení. Pane kolego! Ano? Tak takhle si hodinu dějepisu nepředstavují. Nemáte kázeň. Ani systém výuky. Jak je chcete dovést k maturitě? V životě jsem tohle nezažila. Po vyučování přijďte do ředitelny. Ano, paní ředitelko, postavte se. Tak dobře, tak to by bylo pro dnešek všechno. Pojď dál, Julo. Tak co? Odepsal ti? Odepsal. Přijede. No to je přece skvělá novina. Dokázal si to. No ale bude to první pořad, který zorganizuju, tak se bojím, aby to nebyl propadák. Myslíte si, že lidi přijdou? Jsem si jistá, že ano. Musíš si věřit a udělat pro to maximum. Spoléhat se člověk může jenom sám. Na svoji hlavu, na svoje srdce a na svoje ruce. Vidíš, jak to umíš. A za panem starostou jsi byl? Půjdu mu to říct. Ahoj. Čau, ahoj. Čus, Julo, nemáš cigo? Jirku, víš, že nekouřím. A ty bys taky neměl. Ale Julo, vždyť už mě je 10. Ahoj, mami. No ahoj. Co bylo ve škole? Dobrý. Dobrý. Říkáš po každý, že dobrý. Ne, fakt dobrý. Dopad mi ten radím uzel. Tak to je dobrý, ne? Mám trochu strach. No, z čeho? Že nepřijdou lidi třeba. No, prosím tě. Tak dlouho se tu nic nedělo. Taky se bojím, že nebudu dobrý moderátor. Já to je dobře, že máš strach, ne? Dotáhnout do konce to musíš. Já vím. Pojď sem. Chci, aby z tebe něco bylo. Mamka chtěla, abych se měl vždycky líp než ona. Říkala mi to skoro každý druhý den. Celý život dřela jako švadlena. Přijela v polovině 80. let ze Slovenska do pohraničí jako pracovní síla. A od té doby jenom dřela. A otec? Otce neznám. Ale nebyl to Romák. Máte sourozence? Ne. Jen mamku. Na celý život dřela, chtěla, abych se měl líp. Pořád mi to říkala. Pořád mi to opakovala. Máte maminku hodně rád, vidíte? Ona chtěla, abych se měl líp, ale já jsem chtěl, aby se taky měla líp. Asi jsem jí zklamal. Přijedu si proto v pondělí. Stihnete to? Jo. Tak mu to ještě podepiš. Jo, dík. Kolik jsi si toho zase objednala? Ty přece moc dobře víš, že to chce v pondělí zpátky. Ukaž. Já teď půjdu za tím starostou a pak ti s tím pomůžu. Ale... prosím tě, Julko. Radši se uč. Riko? No? Co jsem? Prosím tě. Co chceš?
Už prosím tě stovku. No na co? Holce na Sunar Tonda ještě nepřišel z práce. A večer máme Bašava, může mít. A prosím tě. Co bych tam dělala? Na. Čau. Čau. Neumíš pozdravit? Proč jí to dávala? Byť víš, že ti to nevrátí. Ilko, je to rodina. Sestřenice. Vrátí, když budu mít. Když budu potřebovat, taky mi pomůžou. Zatím nám ještě nikdy nepomohla. A pomůžou. No, vyklidí se to tady, stáhnou se pavučiny, správce zatopí a bude to dobrý den. Jo, pro začátek určitě. No, hlavně, ať tady není zima. Jakmile je ženským zima, tak to chlapi budou poslouchat celý večer a příště už nepřijdou. No, jaká je tady akustika? No, myslím, že dobrá. Bývaly tady koncerty, všechno. Zkus to. S novým dnem nad ránem vzpomínám. Hezky zpíváš, člověče. To mi nikdy nešlo. Měl by ses přihlásit do nějaký tý zpívací soutěže. Proč si myslíte, že jste matku zklamal? Ta akce vám nedopadla? Vážení diváci, to byl pan doktor Radim Uzel. Děkuji vám. Děkuji. A my děkujeme panu doktorovi, že zavítal do našeho města, i když z něj moc neviděl, ale to nevadí, příště to napravíme. Ale především chci poděkovat panu Budajovi, který celý tento večer připravil a zorganizoval. Konečně se v našem městě a po dlouhé době našel někdo, kdo má odvahu a všestranný talent. Doufejme, že nám příště Jula Budaj zaspívá. Takže Jula Budaj, Radim Uzel, děkujeme. Byl přece výrazný úspěch. Asi jo. Víte, já měl vždycky řadu přátel. I mezi dospělými, ale po téhle akci to bylo všechno jiný. Lepší. Všichni ve třídě byli se mnou. Dobrý den. Budeme pokračovat v tom, co jsme minule začali. Ano, Budaj. Pane profesore, jak jste nám minule říkal, tak Jan Hus se narodil pravděpodobně v roce 1369 nebo 1371. Nejdříve chodil na školu v Prachaticích a poté v 16 letech přešel do pražské školy a zde se stal, jak jste nám říkal, pane profesore, mistrem, famulem mistra Stanislava ze Znojma. Ano. Ano, ano. Děkuji, Budaj. A dále, vidíte, jsme si říkali, že ano? No, dále jste nám také říkal, že Jan Žižka stanul v čele husických vojsk, ale jinak je o něm známo víceméně málo informací. V letopisech se píše, jak jste zdůraznil, že Oko přišel v jižních Čechách, ale Palacký se domnívá, že tomu tak nebylo. Že tomu bylo až v roku 1410 v bitvě u Grunwaldu. To ano, to máš pravdu. Ano, Hanko? A jak se nám říkal minule, pane profesore, vítězný chorál, který používali husité k tomu, aby oslavovali svůj vítězný akt. Hodina byla v pořádku, pane kolego.
určitě rád. Velice rád podpořím. Aha, tady a teda něco přispěju. Jo, tak děkuji vás teda. Děkuji. Já jsem mě potěšil. Dalším bodem našeho jednání je dotace na sérii večerů Juli Budaje Setkání s legendami. Kdo je pro? Děkuji. Dneska jsme měli tu olympiádu českého jazyka. Tak jsem tam byl. No, takže ve škole fá. Je, dobrý den, pane profesor starosta. Dobrý den, to je maminka. Dobrý den. Bylo to krásný. Nechcete si odpočinout? Hele, to je můj bratránek, čau Julo. Čau Arnošte. Ale ty máš love, půjč mi, to přijeli bratranci ze Slovenska. Arnošte, víš, že nepůjču. More, však ti to vrátím. Nevrátíš, ani tvoje máma nevrací, nikdo nevrací. Co to neleš? Ty vole, nebuď na něj drzej, ti říkám, nebuď na něj drzej. Máš se jako gáčo, fakt knedlík. Lijte mi pokoj. Co hodně ty? Julo, už nejseš cigán, rozumíš? Nejseš. Paní kolegyně, my jsme tady ve velmi svízelné situaci. Vidíte se, já mám půl roku do důchodu. Já jsem si myslel, že už nic takového nebudu muset řešit. V tuto chvíli jsou na oddělení tři lékaři. Tři. Tady s vámi čtyři. To jsem pochopila. Já vůbec nevím, co s tím. Co očekáváte ode mě, pane řediteli? No, co očekávám, že... No, nevím, že svou prací, svými zkušenostmi přispějete k dobré úrovni našeho oddělení. V následujících dnech proběhne výběrové řízení na nového primáře. A myslím, že byste se klidně mohla přihlásit. Měla bych? Ne, já budu jenom rád. A kdo je teď na oddělení jako prozatímní vedení? No teď je tam zrovna... Přemýšlím. Potřebujete něco? Jsem doktorka Kellerová a od zítřka tady budu pracovat. Je, tak to jste vy, ta nová paní doktorka. Nevypadám jako doktorka? Ne, ne. Teda ano. Ano. Omlouvám se. Tati, to jsem já. To je dost, že jsi přišla. Co se děje?
Já se nemůžu zvednout. Jak to? No co, jak to? Prostě mi to nejde. Dobře, počkej, pomůžu ti. Chodit můžeš? Chodit jo. Už se ti to stalo? Poprvé minulej týden. Jo, holčičko. Stáří je ponižující věc. Ahoj, dědo. Ahoj, dědo. Ahoj, mami. Ahoj. Celý týden jsem doma sám a najednou dvě návštěvy najednou. To je spravedlnost. Tak co? Kam půjdem? Do cukrárny. Jo. Tak jdeme do cukrárny. Tak co? Dáme si nějakou dobrou jízdu. Co je novýho, Evi? Chtěla bych se vrátit do práce. A co ti v tom brání, Viktor? To má tolik služeb v nemocnici? Ne, to ne, ale prostě si to nepřeje. To si myslíš, že budeš doma až do konce života? Padá to tak. Dobrý den. Dobrý den. Tak co pak si dáme? Dáme si to tady? Jo, mrkni dozadu. Počkej, půjdeme jinam do jiný cukrárny. Proč? Agátku, pojď. Já nikam nejdu. A já si dám větrní. Co si dáš ty? No mi počte. Tak dobře, už jste si vybrali, já to koupím, zvu vás. A sníme si to u dědy doma, jo, Agátko? Proč mě doma? Já myslím, že si to dáme tady. No tak půjdeme. Prosím vás, mohla byste nám to zabalit? Dobrý. Počkejte, počkejte! Nazdar, rodinko! Nazdar! Co je, vy se mnou nemluvíte? Čau, otec! Nazdar, Jiřino. Hele, holky, všimli jste si toho novýho frajera, co jsem s ním seděla? No, jmenuje se Felix. Je to architekt. Hele, Kačko, nemáte tam něco pro mě? Já se doma hrozně nudím. Já bych šla dělat nějakou práci, třeba já nevím, třeba bych dělala uklízečku klidně. Hele. Mami, kdy ty už dostaneš rozum? No co, no, pojď. No. Ta matka je tak bezcitná. Já vůbec nechápu, jak se může takhle chovat v jejím věku. Co pak nevidí, jak je to trapný. Chudák ta. No prosím tě, taková byla, když jsem tě poznal, tak čemu se teď divíš? Myslela jsem si, že jí to na starý kolena přejde. Pan Horníček říkal, že moudrost přichází s věkem. Ale v jejím případě evidentně věk přichází sám. Rád bych tady paní kolegyni Kellerovou oficiálně přivítal. Paní doktorko, ať se vám tady u nás líbí. Děkuji vám, pane řediteli. Já věřím, že se mi tady líbit bude. No a tohle jsou vaši noví kolegové. Doktor Peter. Těší mě, Kellerová. Peter, těší mě. Doktorka Millerová. Millerová, těší mě. A doktorka Wernerová. Ahoj, Kateřino. Zdravím, lidi. Vidím, že se znáte. To je vždycky dobře. Dále jsem vám chtěl oznámit, že dokud nebude vybrán nový primář, oddělení povede doktorka Kellerová. Já vím, že jsem včera hovořil o tom, že se o ty činnosti podělíme, nicméně rozhodl jsem se k tomuto kroku. To je všechno. Kancelář a ordinaci může mít paní doktorka zatím tady. Sestři, převeďte mi bude do ordinace. Dobře. Ty znáš tu Kellerovou? Jo, jo. Jaká je? Uvidíme. Dneska jste se už vyspal líp? Dnes ano. Říkala mi sestra, že to super finále soutěže vyhrála Alice Linderová. Já nevím, já jsem se nedívala. Ale mě zase sestřička říkala, že vám chodí spousta dopisů od fanoušků. Tedy lépe řečeno od faninek. Opravdu?
Julo, mluvil jste o tom, že jste maminku zklamal, ale podle toho, co mi tady vyprávíte, bych řekla, že jste jí spíš udělala radost. Ne. Já jí zklamal, protože jsem jí nedokázal pomoct. Nedokázal jsem, aby se měla líp než já. Ahoj, mami. Ahoj. Už tady sedíš takhle ve tmě? Nic. Všechno v pohodě? No. Jo. Mám radost, že se ti daří. Ten Budaj. To je hrozně šikovný kluk. To je, pane starosto. A co ta jeho matka? Ta je sama, pane starosto. Ale je to slušná ženská. Nemá dluhy na byťáku. Je to dobrá holka. A otec? Otce nemá. Nějaký gádžo je jeho táta, ale kdo? To ví jenom ona. To víte. Vašim klukům se naše holky líbí. Mají v sobě život. Je. A myslíte, že je odsud ten otec? Pane starosto, já nevím. Hele, Julo, pojď sem, prosím tě. Máš úkol z fyziky. Ty jsi to neopsal? Nebyl čas. Učíš mi to. Dobrý den, studenti. V rychlosti jednu dobrou zprávu. Právě jsem se od produkce dozvěděla, že naše přihláška do soutěže pěveckých talentů byla přijata. Julo. Julo! Zkusíš to, Julo. Zpíváš opravdu nádherně. Já myslím, že máš fakt šanci. Všichni na tebe hrozně spoleháme a držíme ti palce. Děkuji vám, paní profesorko, za to všechno. Profesorko, to nemá cenu. Vždyť jsou tady samý profíci. Julo, prosím tě. Hlavně nebuď nervózní. Takovéhle myšlenky si vůbec nepřipouští. Jste hodná, že jste jela se mnou. Tak, čísla 775, 776, 777, 778 a 779 ke mně, prosím. Děkuju. Paní učitelko, já nemám ty texty. Tak nám zatím řekněte, odkud jste. Z Prahy. Z Prahy. Z Pěšťan. Z Brna. Z Aše. Z Aše. Z Aše. To je ještě v Čechách. No, tak nám ukažte, co umíte. Prosím. Co pak jste si pro nás připravil? Já jsem si připravil sen. Tak směli do toho. Thank you.
byl to sen, ve kterém bolest končí. Na chvíle společný vznik nechci zapomenout a ty v mý paměti zůstáváš. No ale dopadlo to dobře, ne? Postoupil jste. Mami, já jsem postoupil. Dostal jsem se mezi 50 nejlepších v republice. Jsem v semifinále. To je dobře. Mám radost. Co je to s tebou? No nic. Jsem jenom unavená. A dobrý, to bude dobrý. Neboj se. Až vydělám kupu peněz, tak už nebudeš vůbec nic dělat. Ani žádný domácí práce, prostě nic. Budeš jenom odpočívat. Kam jdeš, mami? K doktorovi. Zase? Jo, no zase. Vy nemáte školu? Ne. Jak to? Mám jít s tebou? Ne. Udělej mi něco k jídlu. Čau. Ahoj. Mám základy latiny a to, co jsem neznal, jsem si našel ve slovníku. Karcinoma mammae DX. To je rakovina pravého prsu ve stádiu 4. Chronické stádium s metastázami do celého těla. Neoperabilní. Nikdy na to souvětí nezapomenu. Víte, já vždycky jsem chtěl zkusit ten velký svět. Velký. A jak se vám těm líbilo? Představoval jsem si ho jinak. No, no ale pojď, co že to nedáš, pojď co? Pojď tam to, vole, dám to, džungle, podržím, co nejde, vole. Pojď, pojď. A drž to, drž to, drž to, sobě, vole, drž to, drž to, drž to, drž to, drž to, furt, furt, drž to. Kámo, dneska večer jdem bomby. Já musím něco vidět, vole. Pojď, drž to. Tak pojď trošku to rozejmej, tak a jak je? No je mi dobře. Opravdu? Opatruj se, Julko, jo? Dávaj na sebe pozor. Mám tě rád, mami. A tebe taky. Ahoj. Až jsem byl jednička. Všichni mě tam brali, respektovali a já zase je. A nebo když ne, tak jsem aspoň věděl, jak to funguje. Ale tady jsem se nevyznal v ničem. Z jedničky jsem byl rázem totální nula. Nejste nula.
Já jsem se dívala na ty záznamy a věřte, že nejste nula. Nesnáším faleš, pokrytectví a posměch. Co tady děláte? Já chci jít spát. Dneska se nespí, dneska se kalí. Uklidil se vidláko a pojď se dát s náma. Když vám říkám, že sem nepatří. Co víte, nemá tady paní učitelku. Obyčejná primitivní závist. Ale na to se budete muset připravit, pokud budete mít úspěch. A vy ho budete mít. Myslíte? Tím jsem si jistá. Co vaše maminka? Pojď, Julo. Půjdeme k tobě a řekneme si, co a jak dál. Tak. Teď už ten kluk nemá vůbec nikoho. Pane starosto. Paní profesorka mě vzala k sobě domů. A bydlel jsem u ní těch pár dnů, když jsem odjel zpátky na finále. Vůbec jsem se tam nikam netěšil. Tolik let jsem o tom sněl a teď, když jsem zjistil, jak to funguje, tak... Na tom finálovém večeru jsem pak byl psychicky úplně na dně. Momčina smrt, ty jejich urážky a to všechno. Neustál jsem to. Zarotil jsem se. Ale takhle to nefunguje vždycky a všude. Musíte zpívat dál. Něco jsem vám přinesla. Tohle je od vaši fanoušku. Taky volal pan starosta, že se moc těší, až se uzdravíte a budete ve městě organizovat nějaké další pořady. Jenom nevím, jestli si tam budete muset zvát nějaké osobnosti. Možná těm lidem budete stačit vy sám. Pane kolego, nejsem spokojená s rozpisem služeb. Překračujeme zákonné ustanovení v počtu přesčasových hodin. No, tak to bylo vždycky. No, možná to tak bylo, ale já to tak dělat nechci. Vy neznáte vyhlášku o přesčasových hodinách? Znám. No, tak vidíte. Jistě mě pochopíte. Když už jsme u toho rozpisu, já jsem se na něj dívala a ty tam nikde nejsi, Lidie. Nejsem, protože zatím služby dělat nebudu. Proč? Jak proč? Tady snad bylo zvykem, že primář svým podřízeným odůvodňoval svá rozhodnutí? Ale ty nejsi primář. Dobrý den, paní Stachová. Máte doma syna? A co se stalo, pane starosto? Já bych se ho chtěl na něco zeptat. A nebo možná i vás. Kateřino? Chtěla jsem ti jenom říct, že se mi nelíbilo, jak jsi se mnou na poradě mluvila. Máš pravdu, že nejsem primářka, ale... Vedu teď oddělení. Já jsem jenom řekla svůj názor. Já ti taky řeknu názor. Byla bych ráda, abychom si odteď na poradách vykali. Děkuji.
Hledáte někoho? Chtěl bych mluvit s Juliem Budajem. Tady prý leží. Ano, ten tady leží. Já jsem Stach. Václav Stach. A vy jste jeho příbuzný? No, chtěl bych s ním mluvit. Nezlobte se, ale on teď není ve stavu, kdyby mohl přijímat návštěvy. Stejně bych s ním chtěl mluvit. Tak pojďte. Tak, Agátko, my si teď uvaříme něco moc dobrýho. To si pochutnáme. Co děláš, tati? Taliány. Co jsou to taliány, dědo? To je taková dobrůdka a tu my si teď dáme. Zvedni nožičky. A je to dobrý. Ha, vynikající. To vám ve školce neuvařej. Tak. Já ji namažu radši rohlík, tati, tohle jíst nebude. Babička přijela. Ahoj. Ahoj. Teda vás tady je. Ahoj, Evi. Ahoj. Ahoj, Agátko. Ahoj, babu, děda mi vzala i taliány. Italiány. Taliány, ty popleto. Jak bylo v práci? No, jako v Itálii. Neber mi to, babičko. Je to dobrý, dědo. Papi, Agátko. Děkujeme, holky, že jste se stavili. Děkujeme. Bylo to super. Já chci být ještě u babičky a u dědy. Agátko, děda už určitě usnul ve vaně. Je teda, že u školky broučku. Přijdeme v pátek, jo? Evi, je všechno v pořádku. Poslední dobou mi nepřipadáš moc šťastná. Ne, dobrý. Mám vás moc ráda, mami. Ahoj. Ahoj, Agátko. Ahoj. Tak pojď, broučku. Ahoj. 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 Nahoru. Vem si hračky do koupelny, já se vykoupu s tebou. A opatrně, jo? Jste byli tak někdo? No, u našich. Uvaži. To bylo naposled.